Každému žákovi nejdříve ve třetí třídě, nejpozději v páté třídě, vytvoří školní správce účet do testovacího systému České školní inspekce. Vytvoření účtu ti obvykle oznámí třídní učitel nebo učitel informatiky, respektive IKT. Ve chvíli, kdy tuto informaci obdržíš, musíš se nejdříve podívat do svého školního e-mailu. Například ze strany škol najeď nad menu ICT, neklikej a pak klepni až na školní e-maily. Přihlaš se, tak jak to byl předmětem některé z předchozích hodin. Po přihlášení uvidíš e-mail potvrzení e-mailové adresy v systému InSpiS.is. V pravé části klepni na první modrý odkaz, kterým se dostaneš na stránku k potvrzení účtu, který ti škola vytvořila. Vytvoření účtu potvrď tlačítkem Vytvořit účet. Klepni a vše ostatní hotovo. Do e-mailové schránky ti přijde potvrzující e-mail s vygenerovaným heslem. V e-mailové schránce si otevři e-mail, ve kterém máš napsáno přihlašovací jméno a také heslo. Přihlašovacím jménem je tvoje e-mailová adresa, heslo si skopíruj například přes schránku. Na portál České školní inspekce se můžeš dostat z menu ICT na školních stránkách, kde je odkaz testování ČŠI. Napiš e-mailovou adresu jako své přihlašovací jméno, samozřejmě školní e-mailovou adresu, pak heslo, které si obdržel v e-mailu a klepni na přihlásit se. Po prvním přihlášení doporučuji, aby si změnil heslo na takové, které je ideálně silné a zároveň stejné, jako máš třeba pro přihlášení do Windows, tím pádem do školní pošty a pak také třeba i na OneDrive. Pro změnu hesla klepni na nastavení a na změnit heslo. Do aktuálního hesla vypiš to, se kterým se přihlásil a do nového a potvrzení nového napiš dvakrát. Nové heslo mělo by být silné a pokud je silné, může být stejné, jako máš pro přihlášení do Windows. Potvrď tlačítkem změnit heslo. Od této chvíle už se přihlašuješ do testovacího portálu České školní inspekce tímto novým heslem.